To má tendenci sedat na tom videu, kdy ty stabilizátory vlastně mají zabránit tady tomu sedání. To vypadá to nadějně. 50 mm, který ten bude na 50, mám pocit, ten prostředí možná ne. Stáhni to. To nic nebude, ale rychle nebude zase. Jenom obyš. Pomalu. No vidíte, ta podlaha je trošku šikma. Tam teče na jednu stranu. To může být ten vedlejší stůl, může teč. Teče, ale to je tím, že to jsme trošku tady ve spádu. Tady to má.